Čau lidi, máme tu Let's Play Zbravka. My už jsme to dokončili. Tak to chci vidět, bro. Uká. A jo, ty kráso. Tak nejdřív uděláme daily ferbíčko na bínu. A jdem na to, no. Vím, že mi tam nepadne nic dobrýho. Ještě se tady spouštím Fortnite. Tak schválně, jo. Vím, že tam nic nepadne, ale zkusím to. Tak pojď. Skin na Karla, že jo. Jsem čekal, že tam nepadne nic dobrýho. Tak se ho aspoň nahodíme. Hej, ale hoši, kam, podívejte se, počkej, tady je můj brácha. A koukejte, jo, má míň pohárku, a má Spajkyče, má Crowa a má Chestera. A já mám 7000 pohárků, on má 6600. A já, tady mám jenom Leona. No, zase tady mám, že Edgara na 20. Hele, tak jdeme dodělat hvězdičky a jdeme dodělat nějaký questy. Larry. Asi bych dal... Tyjo, co bychom dali? Knockout? Ty kráso, teď je to těžký. Já dám asi Dua. A dáme tam Larryho. Nasadíme. Tak jdem na to, hoši. Jdem na to. Tak jdem na to. Kam zase střílem, bro. Ale druhý Spajkyč. Nice. Já tady mám takový boťoury, fakt. U toho Larryho, jo. Ale jinak, kámo, třeba u Edgara, kámo, to je strašný. Kámo, počkej, mě se přehrává mobil. Juju, kámo, to je teplý jak hovno. Počkej, on má star powerku. Nice, GG, Alfana. Pojď. Nice. Respawnem ho, kamaráda. Nice, kámo, GG, Alfana, GG. Kámo, nic. Epic, taky nic. Shit on, kámo, kašlu na to. Alespoň, že jsme dokončili toto. Těch 16 bylo na takedownu. Hej, ale hoši, kámo, mě mega štve to, že místo boxu dali star dropy. Hej, hoši, jestli tady budou odemčený komenty, tak pište do komentů hashtag BravoBoxes. Nebo jako boxes. Jako, aby vrátili ty boxy, kámo, protože já je chci prostě zpátky, bro. A vím, že i když to semka budete psát, tak stejně nepomůže nic. Ale aspoň to zkuste. Pokáči. Jmenuješ se Leon, ale Leona nemáš, co? Shiton GG. Možná. Brawl Stars. No, dáš, no. Ale jsi to mega špatný, Dedova. Dát. Haha, GG.
I won't play again, pokáči. Nastavíme Rocket Racing, Platinum 2. Kámo, ten Larry je mega OP. Kámo. Hej, já kdybych tady neměl takový boťoury, tak je to mega. Ty vole, 10 000, kámo. Kámo, úplně easy poraz. Úplně easy, kámo. Jo, dáme znova. Ještě 2 battle. Jo a hoši, odhalím se za 1 000 000 odběratelů. Což vím, že nikdy nedáte. Au, spajkyč. Jako Destro. Do pytle. Pokač. Ano. Jo, na mě počká ještě s těma powerama. Tak kámo, tak to je best teammate ever. Pojď, zabij ho. Nice. To je nejlepší. To je vůbec. Já jsem nejlepší. Hahaha. Kámo, mega easy. Kámo. Ještě jednu hru, poko. Hej, na jedné straně ten mobil je úplně v pohodě, ale na druhé straně je strašně teplej, kámo. Kámo, easy jak špízy. Kámo, tak tady jsem mrtvý a ještě mi nefunguje Wi-Fi. Tak to je nádhera. Tak to je nejhorší den mého života, kámo. Natáčet video a totálně se to posere. A ještě mi teď, kámo, bude volat kamarád, ne? Mi říkej. Nice, kámo, pokud to přežil. Nejlepší. To je možná kvůli tomu, že natáčím na 30 fps. Ne, kámo, já to nebudu zvědat teď, sorry. Natáčím, bro. 10minutový video skoro. Tak díky za hry, poko. Sorry. Super rare. Coiny. Rare. A další už nebudou. No jasně. Tak pojďte, tak pojďte. 1000 coinů mám.
koupíme si něco na Leonika. Koupíme si spítku. Tak. Já se s vámi loučím. Postavíme si Leona. Oh. Počkej, můžu si koupit skin? Já mám furt na 40 gemů. Tak já si tady s váma s Leonem loučím. Nebo ne, já nevím. Počkej, mám splněný questy? Nemám. Hej, tak ještě se neloučím, jo? Doděláme hvězdičky a doděláme quest na Broka. Dáme si solíčko. A ještě counter k tomu je Larry. Ten je mega OP. A ještě Dynamite, kámo. 2 házeči proti jednomu střílícímu rovnou. Jsem mrtvý hned. Jau. Kámo, to bylo jasný. Já mám přehrátej mobil, hele, hoši. Já nevím, no. Hele, víte co? Až mi přestane hřát mobil, tak natočím další díl. Tohle byl zatím první. Já se s vámi loučím a čus. Aha, tak mě to nejde.